Ježíši, ty jsi zázrak. Ježíši, ty jsi zázrak. Ježíši, ty jsi zázrak. Ty jsi zázrak. Duši mé, Ježíš. Haleluja. Ježíš. Ježíš, Ježíš. Ježíš, Ježíš, haleluja, haleluja, Ježíš, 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 ty jsi zázrak, ty jsi zázrak v duši mé. One more time, Ježíš, Ježíš, ty jsi zázrak, Ježíš, Ježíš, ty jsi zázrak, haleluja, Ježíš, ty jsi zázrak. Ty jsi zázrak v duši mé. Ještě jedno. Ježíši, ty jsi zázrak. Ježíši, ty jsi zázrak. Haleluja. Ježíši, ty jsi zázrak. Ty jsi zázrak v duši mé. One more time. Ježíši, ty jsi zázrak. Ježíši, haleluja. Ježíši, ty jsi zázrak, ty jsi zázrak v duši mé. Haleluja. I've got my hands to give. Svému pánu jako dar mám ruce. I'm clapping, haleluja, hosanna pánu. Já ruce své dnes dám, svému pánu jako dar. Já tleskám, haleluja, hosanna pánu. Já nohy své dnes dám, svému pánu jako dar. Já tančím, haleluja, hosanna pánu. Já tělo své dnes dám, svému pánu jako dar. Já skáču, haleluja, hosanna pánu. Ruce své dnes dám, svému pánu jako dar. Já tleskám, haleluja, hosanna pánu. Já tleskám, haleluja, hosanna pánu. Já tleskám, haleluja, hosanna pánu. I got my mouth to pusu mám, svému dávanu jako dar. I'm shouting, křičím, haleluja, hosanna pánu. Oh yes, I'm shouting, křičím, haleluja, hosanna pánu. Křič, křič, křič. Oh, I'm shouting, haleluja, hosanna pánu. Hey, hey, I'm clapping, haleluja, hosanna pánu. Oh yes, I'm dancing, haleluja, hosanna pánu. Oh yes, já skáču, haleluja, hosanna pánu. Oh yes, já skáču, haleluja, hosanna pánu. Oh yes, já skáču, haleluja, hosanna pánu. Já tleskám, haleluja, hosanna pánu. Oh yes, já tleskám, haleluja, hosanna pánu. Oh yes, já tančím, haleluja, hosanna pánu. Haleluja. I don't know how many of you have escaped a narrow accident before. Nevím, komu z vás se někdy stalo, že jste se jen tak tak vyhnuli autonehodě. Anybody here? Stalo se to někomu z vás? Okay. Now, if God didn't save you, kdyby vás Bůh tenkrát nezachránil, you would not have hands to clap tak byste neměli ty ruce na tleskání. Pravda nebo ne? Nebo ne? If God didn't save you, kdyby vás nezachránil, tak byste neměli nohy na skákání. I have escaped hell and death many times. Já jsem se vyhnul peklu a smrti tolikrát. Yeah.
So forgive me, I can be stupid. Takže mě odpuste, já si klidně můžu blbnout. Because I know my life Protože is a miracle. Vím, že můj život je zázrak. Hallelujah. Hallelujah. If you've ever escaped death and accidents and all kinds of evil. Někdy se vyhli něčemu zlému, nehodě, smrti. There are people in the hospital today. Dneska jsou lidi v nemocnici. Who have no more hands. A už nemají ruce. They would wish they have a hand to even clap like you. Chtěli by mít ruce, aby si mohli zatleskat jako vy. Some may even have hands. Někteří lidé mají ruce. But their two cannot come together. Ale bohužel se nepotkají. Jeden je tak, jeden je tak. Jo, jedna je tam, jedna je tam. Krapi. Jo, takže nějaký tleskání. Hosana pánu. Ale ne, funguje, ne. Chtěli by zatleskat Hosana pánu, ale ne, ale tlesknou. Some people, někteří lidé, when they see you jumping like that, když vás vidí skákat, they are so jealous. Tak vám to záviděj. Because they can't even move their legs. Protože oni nemůžou pohnout nohama. It is in pain. Protože je moc bolest. It is too much pain. Protože to je velká bolest. Some can't even open their mouth. Někteří neumí otevřít pusu. When they see you shouting Když vás and singing, vidí, jak křičíte a zpíváte, they are jealous. Tak vám to závidí. They wish they could even Přáli by si vůbec vydat hlásku. Some of them got their pipes in their nose, Někteří in their mouth, trubičky in their v nose, in trubičky v puse, trubičky v krku. Mají infuze, jsou prostě krmený trubičkama. They wish they could open their mouth and talk. A moc by si přáli otevřít pusu a mluvit. You may be here blaming God for everything. Možná tady sedíš a žaluješ na Boha, stěžuješ si a obvinuješ ho. Proč nemám BMW? Proč ještě nemám BMW? Proč nemám tohle? Proč nemám tamhleto? Proč nemám tohle? Proč nemám tohleto? There are people that doesn't have eyes. Jsou lidé, kteří nemají oči. They wish they could even have their legs. Přáli by si, aby jim aspoň aby ty nohy držely, stály, aby mohli jít do církve. Even clap hands. Aby mohli zatleskat. Yeah. So when you see a person like me, takže když vidíte někoho, jako jumping, jsem já, jak si tu not skáče, every man my age can jump like ne that. Každý muž mého věku může vyskočit a bezpečně yeah. dopadnout. And very few of us can do that. Jenom pár nás je, kdo v mém věku ještě skáčou. Even younger ones, you know? I mladší jsou na tom hůř. Ani nemůžou tleskat, co na to, že by skákali. So somebody told me the other day, it seems you were weak, you feel so tired. Onehdy mi někdo říkal, že jsem vypadal slabě, nebo že jsem unavený. In Teplice, you know, v Teplicích. I say me? Já říkám já. I say I'm stronger than anything. Říkám já jsem silnější než kdy předtím. I'm strong. Silnej. I mean really, really strong. Já jsem vážně teďka silnej. Hallelujah. Hallelujah. So, brothers and sisters, takže bratři a sestry, there may be things you need in your life. Možná existují věci, které v životě potřebujete. And you cry about it night and day. A dnem i nocí o nich pláčete. And you are crying for what you don't have. Pláčete za to, co nemáte. But sometimes Ale you forget what you have. Někdy zapomínáte na to, co máte. Kde je Boha? Kde je Boha? Kde je Bůh? Where is Bůh? Kde je Bůh? Where is God? Kde je Bůh? No, I don't get anything. Já nic nemám. But you still have teeth. Ale máš zuby. Go buy one teeth in the shop. Jen si zkus jíst, koupit zuby do obchodu. Then you know you are a millionaire. Poznáš, že jsi přirozený milionář. Just by having teeth. Jenom díky tomu, že máš svoje vlastní zuby. Který ještě funguje. Fungující zuby. You can see chew meat. Že můžeš rozžvejkat kus masa. Rohlík. Ukousnout si rohlík. Knedlíky. Žvejknout do knedlíku. Maso. Kousnout do žebírka. Some people don't have teeth. Někteří lidé, co nemají zuby, vám ty zuby závidějí? Možná si říkáš, já nic neznamenám, nic nemám. Jenomže máš ucho a to ucho slyší. Jsou lidé, kteří sice mají ucho, ale neslyší. Neslyší. Nic tam nemají. Takže počítej svá požehnání. Before you complain. Předtím, než si začneš stěžovat. Look at yourself. Podívej se sám na sebe. You still have eyes. Vždyť máš oči. Do you know how much one eye could cost? Víš, kolik by tak asi mohlo stát jedno oko? Before you complain. Než si teda začneš stěžovat. Thank God first. Nejdřív Bohu děkuji. You are strong enough to come here today. Vždyť máš dost síly na to, aby si dneska přišel. There are many people watching this meeting online. Je mnoho lidí, kteří se dneska musí koukat online. All over the world. Po celém světě. Some are in the hospitals. Někteří v nemocnicích. They can't even move. Nemohou se pohnout. They can't even turn. Nemohou se sami they obrátit. Have to let somebody turn them. Musí je obrátit někdo jiný.
Please turn me this way. Prosím vás, obraťte mě na bok. For 10 hours they lie that way. A 10 hodin leží na jednom boku. And another day, pak přijde někdo obrátí je zase. Somebody has to turn them. Na druhou stranu. And they are watching this online. A dívají se na tohle shromáždění online. Ale ty jsi přišel. And you are angry, můžeš to být, ale jsi naštvaný, zklamaný, frustrovaný, otrávený. And you don't feel like worshiping God, a nechce se ti uctívat Boha, a nechce se ti chválit, nechce se ti děkovat. You feel like you have no testimony. Máš pocit, že nemáš o čem svědčit. What am I going to talk about? What have God done for me? Co bych tady asi říkal, teď, co vůbec pro mě Bůh udělal? When you give me a husband, I don't testify. Jo, až mi dá manžela, tak to já posvědčím. Ask those who have husbands. Zeptejte se těch, co ty manžely mají. Some of them wish they don't have it. Někteří z nich by si přáli, některé by si přáli ho nemít. Because the man is a boxer. Protože se z nich udělal boxovací pytel. Yeah. It's Mike Tyson. Boom. Jako Mike Tyson. Boom. You know. Místo pytle ženskou. Někteří z vás tady říká to, já nemám manželku. Some wish they don't have it. Někteří muži si moc přejí, aby because se jí mohli zbavit. Their wife hit the head with the frying pan. Protože jejich manželka neustále bouchá do jejich hlav, pán ví. Yeah, I just saw that right now. To jsem viděl, právě teď saw to vidím. Right now. Vidím so to, woman, to je realita. Některá manželka bije manžela pánvičkou. Frying pan. Pánvičkou. Pánvičkou. Boom. No. Hey, repent if it is you. Pokud seš to, ty dělej pokání. Yeah. Before you marry, I would ask, do you hit your husband on the frying pan? Would you hit me on the frying pan? V předmanželských rozhovorech se bratři raději ujistěte, zda ta dotyčná nebije nemá v úmyslu být svého muže pánvičkou. Somebody says, is my husband doing it anyway? He's in me with the frying pan. Některý z vás si říkáte, prd jako manželka, to je můj mužský, ten mě bije pánví. Pánví. Say them pan. Pán ví, velká pánev, malá pánvička. Pánev. Pán. Uh-huh. Pánev pán, a pán ví. Pán a pán ví. Jejda. To by... Pán ví tě bije, pán to ví. Pán pozor. Pán Vítkem. So, before you complain. Takže, než si budeš stěžovat, look around. Tak se rozhlídni. There are still some wonderful things in you. Protože v tobě jsou ještě úžasné věci. That is worth protecting. Přesto jsou v tobě věci, úžasné věci, které stojí za to chránit. That is worth you being careful. Který stojí za to, aby si byl opatrný. Don't destroy that good thing that is in you. Aby si nezničil tu dobrou věc, která v tobě je. The devil will tell you, nemáš nic. Protože ďábel ti rád řekne, teď nic nemáš. Nic nefunguje tady. Teď tady nic nefunguje. Let's destroy everything. Tak to prostě znič, zabal to, rozbij to, teď nemáš nic. Jsem nic. Nic, nula. If you are nic, then you wouldn't have the mouth to say nic. Kdyby si byl nic, tak bys neměl pusu, aby mohla říct, jsem nic. That you can say nic means you have something. To znamená, když můžeš pořád ještě vyslovit slovo nic, tak to znamená, že něco si. Tell somebody. Řekni sousedovi. Protect what God has given to you. Ochraňuj to, co ti Bůh dal. And be thankful for it. A buď za to vděčný. Hallelujah. The more thankful you are, the more God give you more. Čím budeš vděčnější, tím víc ti Bůh přidá. Wake up every morning. Když se ráno probudíš, if you can be able to open your eyes, a dokážeš otevřít obě and oči open your mouth, a pusu, just cry out, tak zavolej, thank you, Lord. Děkuju ti, pane, I am wonderfully made. Jak jsem nádherně stvořený. I love life. Miluju život. I love my God. Miluju svého and Boha. I love life. A miluju život. I thank you. Děkuju ti for everything you've given to za všechno, me. Co jsi mi dal. If this hand is not working, pokud ti nefunguje levice, use this one. Mávej pravicí. Mám ruce své. Dám je pánu jako dár. Pokud tahle bolí. Ale tahle nebolí, tak dupej touhle. Když to budeš totiž dělat, tak tím ďábla příšerně naštveš. Pošleš ho rovnou do Bohnic. Say, devil, ďáble, you can't stop me from praising mě God. Nezabráníš se schválit Boha. Tohle bolí, ale tohle mávám. Tohle mě sice bolí, ale tímhle budu mávat ze všech Hallelujah. sil.
Bůh je dobrý. Bůh je dobrý. Bůh je dobrý. Bůh je dobrý. You send the devil to Bohnice. Pošleš ďábla do Bohnic. Because he doesn't want you to thank God. Protože ďábel si nepřeje, aby si Bohu děkoval. He wants to be angry and bitter. Ďábel chce, aby si byl zahořklý a naštvaný. And complaining. A neustále si stěžoval, že nic nemáš. Nic nefunguje. Že nic nefunguje. Yeah, yeah. But when you say no. Ale když naopak řekneš, I choose to be thankful. Ne, já schválně budu vděčnej. It's a choice, it's a decision. To je volba, to je rozhodnutí. I choose, it's my choice. Já se rozhoduji, že schválně budu to thank God. Bohu děkovat. That I'm alive today. Za to, že dneska žiju. That I can see. Za to, že vidím. That I can hear. Že slyším. That I can speak. Že můžu that mluvit. I can walk. Že můžu chodit. I have enough reason to thank God. Mám dost důvodů, proč Bohu děkovat. That there's still heaven up there. Že nade mnou je nebe. The sun is up there. Že svítí sluníčko. The air is blowing. Že fouká vítr. There's still oxygen. Že mám kyslík. That I'm not in hell yet. Že nejsem ještě v pekle. Jsem ještě v Praze. Že jsem v Praze. Some of you think Praha is hell. Někteří z vás si myslíte, že tohle už je peklo, ta Praha. When you see hell. Až uvidíte peklo. That is why Buddhist people say. Proto buddhisti říkají, you come back as an ant. Že se člověk vrátí zpátky za trest jako mravenec. You come back as cockroach. Vrátí se jako šváb. And cow. Nebo kráva. Indians say the cow is their grandfather. Indové říkají, že kráva je jejich praotec. Because a billionaire in hell. Protože miliardář v pekle. Would wish. By si skutečně přál. Be here on earth. Aby na zem mohl přijít. And just be a fly. A být třeba jenom mouchou. A fly. Mouchou. The people in hell. Lidi v pekle. The billionaires, the miliardáři, bohatí, úspěšní, kteří umřeli a skončili v pekle, by si přáli, kdyby to šlo vrátit se na zem. Klidně jako šváb. But the devil will let you know. Ďábel? Till you get there. Ti to neřekne, neukáže, dokud se tam nedostaneš. He will lie to you. On ti bude pořád lhát. Till you get your soul down to the pit. Dokud tu tvou duši nedostane do té jámy. Then he mock you. A tam se ti začne vysmívat. I deceived you. Tam ti bude říkat, jak jsem tě podvedl. He said, there's no God, there's no God. Říkal jsi, že není Bůh, že není Bůh. Even in the Bible. Dokonce i v Biblii. Demons cried out. Démoni křičeli. We know who you are. My víme, kdo jsi. Jesus of Nazareth. Ježíš z Nazareta. The Son of the Living God. Syn živého Boha. The demons know God is. Démoni vědí, že Bůh je. But you stupid atheist wouldn't know that God is. A ty hloupej ateista nevíš, že Bůh je? Because you have a deceived mind. Protože máš podvedenou mysl. Totally perverted mind. Totálně zvrácenou mysl. Look at Buddhism, Hinduism. Podívejte se na všechny různé buddhismy, hinduismy. Auntie is your grandfather. Tady máš mravence za pradědečka. The most famous person that died and went to hell. Nejznámější, nejslavnější člověk, který umře a jde do pekla. Would wish. By si přál. He can come back to this earth and be ant. Aby se směl vrátit na zem a být třeba jen mravenec. Just ant. Jenom mravenec. He would be very thankful. Byl by za to nesmírně vděčný. Very, very thankful. Nesmírně very, very happy. Nesmírně šťastný. To be given a second chance. Kdyby mohl dostat druhou to šanci. Come back to this earth and just be ant. A vrátit se na zem a třeba jenom jako mravenec. They would wish. Takoví lidé. They could come back to this earth. By si přáli, aby se mohli vrátit na zem. With no leg. A třeba nemít nohy. No hand. Nemít ruce. Even only one eye. Mít jenom jedno oko. They would be so happy. Přesto by byli šťastní. Just to come back to this earth. Kdyby se mohli vrátit. And spend all their life in Bohnice. Na zem a klidně být celou dobu v Bohnicích, yeah. Klidně. They would count themselves very fortunate. Považovali by se za nesmírně šťastné. We are here. My jsme. To see if we can stop some of you from going to hell. Tady proto a od toho, abychom zkusili zastavit některé z vás na té cestě do pekla. Yeah. One, two. Možná jednoho nebo that's, dva. That's why I leave. Proto žiju. If I can stop one person, jestli by se mi nemohlo podařit zastavit jedinýho člověka hell, na cestě do pekla. Because we humans are mad. Protože my lidi jsme blázni. We are intoxicated. My máme otrávené mysli. Jsme naivní, my jsme naivní a podvedená stvoření. I tell somebody, I say, I want to go to hell. I can't wait to go to hell. Jeden člověk mi říkal, že se nemůže dočkat, až půjde do pekla. So why don't you start here? Tak proč nezačneš už tady? Burn your finger. Jsem mu říkal, můžeš si jít zapalovat, začni si pálit prst. Burn it. Začni. Yeah, Alice. No, aspoň si to zažiješ. Practice. Trochu. Nacvičuj. Did you see anybody burning fingers? Say, viděli jste někoho, jak si pálí ruce a říká, je, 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 je.
Tell your neighbor. Řekni sousedovi. Don't go to hell. Nechoď do pekla. Please. Prosím tě. You wouldn't like it. Tam by se ti nelíbilo. You still have so much to be thankful for. Pořád máš toho hodně, za co můžeš být vděčný. You have so much. Máš toho hodně. In this life. Tady v tom životě. To be thankful for. Za co být vděčný. No matter how hard things may be. A třeba je to s tebou těžký a máš to no špatný. Matter what you are suffering. To je jedno, čím procházíš. What you are going through. Čím trpíš. You are still better than people in hell. Pořád si na tom líp než lidi v pekle. You still have much to be thankful pořád for. Máš mnoho a mnoho toho, za co děkovat. Europeans are committing suicide every day. Evropani páchají sebevraždu. Den za dnem, každý den. I grew up in Africa. Já jsem vyrostl v Africe. Among ordinary and poor people. Mezi obyčejnýma chudýma lidma. None of them commit suicide. Ani jeden tam nikdy nespáchal sebevraždu. Till I grew up to this age. Dokud jsem nevyrostl. I cannot remember hearing of anybody committing suicide. Prostě já si nepamatuju vůbec, že by někdo někde u nás spáchal sebevraždu. You see people suffering. A lidi trpí to, jo. In problem. Mají problémy. And they are smiling. Ale přesto úsměv na tváři. Přesto děkují Bohu. Some of my friends told me. Kamarádi mi říkali. When things get too hard. Že když věci jsou hodně těžký. I know what I'm gonna do. Nebo když budou ještě těžší, tak já vím, co udělám. I know what to do when I don't know what to do. Já vím, co udělám, když už nebudu vědět, co mám dělat. I said, what is that? A co to je, povídám já? I'll go to church. No, půjdu do církve. Give my heart to Jesus. Dám srdce Ježíši. I get born again. Narodím se znovu. That's what Africans do. Tak to vidí Afričan. When they're tired with life. Když Afričan už nemůže dál. Nic nefunguje. Už mu nic nefunguje. They say, well, God gave me this tak life. Tak řekne, Bůh mi ten život dal. Instead I'll destroy it. Tak místo toho, abych já ho zničil. I go and give it back to him. Mohu mu ho vrátit. So they come to church on Sunday. Takže přijde v neděli do církve. Run to the altar. Přiběhne dopředu k oltáři. Say, God. A řekne, Bože. I'll give you back this life. Já ti ten život vracím. Už mám to půl zuby. Už nemůžu dál. Here is my life. Tady máš můj život. Take it. Vezmi si ho. Use it. Použij si ho. Whatever you want. A co chceš? I give my life back to you. Já ti to udělám. Já ti dávám you život. You gave it to me. Zpátky. Ty jsi mi dal život. I don't know what to do with it anymore. Já stejně nevím, co s ním mám dělat. Tady máš. Tak tady ho máš. Ve jménu Ježíš. Ve jménu Ježíše. We commit our own suicide in the church. My. We commit our own suicide in the church. My pácháme sebevraždu v církvi. By giving our lives back to God. Tím, že vezmeme svůj život a vrátíme ho Bohu. Tell your neighbor. Řekni sousedovi. Don't know what to do with your life. Jestli nevíš, co máš dělat se životem. Give it back to God. Tak ho vrať Bohu. Because life is a gift. Protože život je dar. Stop cutting your ribs. Přestaňte se poškozovat, řezat si zápěstí. Řezat si zápěstí žiletkama. You cannot even make one finger. Teď nejste schopný stvořit jediný prst. Jesus said, Ježíš řekl, you can't even make one hair. Teď nedokážete ani jeden vlas nechat vyrůst. He said that all the hairs of your head are all numbered. Ježíš řekl, že jsou spočteny vlasy na vaší hlavě. Whether you believe it or not, jestli tomu věříte nebo somebody, ne, somebody own you. Někomu patříte. God own you. Patříte Bohu. On vás vlastní. He own your soul. Vlastní he vaši own duši. Your heart. Patří he mu own your vaše life. Srdce, patří mu váš he život. Made you. Protože vás stvořil. He kept you here on this earth. A drží vás tady na you zemi. Are not an accident. Vy tu nejste náhodou. Your soul didn't come from your father and your mother. Vaše duše nemá původ od vašeho otce a matky. He came from God. Ta přišla od Boha. You are a spirit. Ty jsi duch. You are not an animal. Nejsi žádný zvíře. You are human. Ty jsi lidská you bytost. Are a spirit. Ty jsi duch. You are made in the image of God. Ty jsi stvořený k obrazu Božímu. God is a spirit. Bůh je duch. You are a spirit. Ty jsi duch. And you will live in that body. A žiješ v tomhle těle. If you don't know what to do with your life, a jestli nevíš, co máš dělat se životem, tak ho vrať zpátky Bohu. If I give you a gift, když ti dám dárek, you don't know what to do with it? A ty nebudeš vědět, co si s ním máš počít, give it back to me. No, tak mi ho vrať. You have no right to take your own life. Nemáš právo vzít si život. You have no right to even hurt yourself. Ty dokonce nemáš ani právo si ubližovat. Because you are not your own. Protože nepatříš sám sobě. You have no right to take your own life. Tudíž nemáš právo vzít si život. You have no right. Nemáš právo. If you don't know what to do with your life, jestli nevíš, co máš dělat se životem, give it to Jesus. Tak ho vrať zpátky Ježíšovi. He died for you on the cross. Ježíš umřel za tebe na kříži. He bought you with his own blood. On tě koupil vlastní krví. And he said, give me your life. A říká, dej mi svůj život.
As I gave my life to you. Tak jako jsem já vydal give svůj život za tebe, ty dej svůj život zpátky mě. Make a sense out of your life. Já udělám ze svého života něco dobrýho. We are in the last days. Jsme v posledních dnech. And life will become more and more frustrating. Život tě bude frustrovat víc a víc. More and more, víc more and víc, more, more víc and a víc. More. And if you don't know God, a pokud neznáš Boha, you'll be committing suicide every day. Každý den budeš chtít spáchat sebevraždu. That's why we are here. Proto tady jsme. Instead you go and commit suicide. Místo toho, aby si se šel někam pověsit. Come here. Přijď sem. Give your life dej to Jesus. Svůj život Ježíši. He will make a sense out of it. Ježíš dá tvému životu smysl. No. Instead. Radši. Hallelujah. Hallelujah. Instead, do like this. Radši si zvedni ruce v kleče na zem a dej život Ježíši. That's what I did. To jsem udělal já. 1985. V roce 1985. 7. září. 9 o'clock in the night. 9 hodin večer. I was a young man there. Byl jsem mladý. I didn't know what to do, which way to go. A už jsem nevěděl, co bych jako mohl se životem. I didn't even know how to pray. Modlit jsem se neuměl. You know, I was raised up in a Catholic church. Byl jsem vychovaný v katolické církvi. When I was about 13, 14, 15. Když mě bylo 13 nebo 14, tak nějak. I said, what am I going to do there? Tak jsem říkal, tyjo, co z toho mám? What I get from there? Co já z toho mám? Not even know what they're talking about. Já to stejně nerozumím, já nevím, o čem tam mluví. I stop. Tak jsem tam přestal chodit. Řekl jsem, že až budu připravený na Boha, že si ho najdu. V roce 1985, 7. září, 9 hodin večer, instead of looking for God, místo toho, abych já šel hledat Boha, he came looking for me. Bůh přišel hledat mě. Oh. Thank you, Lord Jesus. Děkuji ti, Pane Ježíši. That's why he says, proto říká, I stand at the door and já stojím u dveří a klepu. If you open the door, a kdo mi otevře, I will come in. K tomu vejdu. And I will sup with you. A budu s ním večeřet. You and I will be one. Ten člověk a já budeme jedno. Hallelujah. The gospel of Jesus Christ. Evangelium Ježíše Krista. Is the gospel of the great exchange. Je evangelium velké výměny. They are in 1 Peter 2 verse 24. Půjdeme do 1. Petra 2:24. Is your neighbor awake? Je tvůj soused vzhůru? Who his own? In fact, it says in who did no sin, that was in God found in his mouth. When he was revived on again, when he suffered, he threatened not, but the commandment said to him that righteously, who his own self bear our sins in his own body on the tree, that we being dead to sins should live unto righteousness. By whose stripes you we are healed. Od verše 22. On se nedopustil hříchu a v jeho ústech nebyla nalezena lest. On, když mu spílali, neodplácel spíláním, když trpěl, nehrozil, ale odevzdával všechno tomu, kdo soudí spravedlivě. On sám na svém těle vnesl naše hříchy na dřevo, abychom zemřeli hříchům a ožili spravedlnosti. Jeho ranami jste byli uzdraveni. The gospel. Evangelium is the gospel of the exchange. Je dobrá zpráva o výměně. Say with me, exchange. Řekni se mnou výměna. Exchange. Výměna. When you are going to a different country. Když jedete do cizí země, yeah, you change your Czech currency for another musíte si vyměnit svou českou korunu za tamní měnu. If you go to America, když pojedete do Ameriky, you cannot buy there with koruny. Tak tam nemůžete nakoupit nic za svoje koruny. You have to turn your koruny into dollar. Musíte si vyměnit koruny za dolary. Go to Slovakia there. Když pojedete na Slovensko, you have to turn your koruny into euros. Musíte své koruny vyměnit na eura. And the gospel is the gospel of exchange. Evangelium je dobrá zpráva o výměně. Jesus died on the cross. Ježíš umřel na kříži. For you. Za tebe. And for me. A za mě. He said to you and I. Říká tobě a mně. That's what I says here in that place. At the center of Christ's redemption is the word exchange. We are to exchange our sin ravaged life for his sacred life. Dry wells for fountains of living water. All God is asking from humans is to acknowledge their utter bankruptcy, wretchedness, and be humble and willing to exchange it for the bounty supply of his grace. Exchange your reality for his realities in Christ. V centru vykoupení, které nám získal Kristus, je slovo výměna. Máme vyměnit naše hříchem zničené životy za jeho svatý život. Vyměnit vyschlé studny za prameny živých vod. Bůh od lidí žádá jediné, a to, aby uznali svůj naprostý krach, jak jsou bídní,
a pokorně a ochotně vyměnili ho za hojné zaopatření Boží milosti. Vyměňte svou realitu za jeho realitu v Kristu. Halleluja. Amen. That's exchange. To je výměna. 1985. V roce 85. I was miserable and empty. Jsem byl ubohej a prázdný. I didn't know which way to go. Nevěděl jsem, kterou cestou mám and Christ jít. Said ale to me, Kristus mi řekl, let's do an exchange. Pojďme si to vyměnit. Give me your misery. Ty mi dej svou bídu. I'll give you my life. A já ti dám svůj give život. Me your broken ty mi life. Dej svůj zkrachovalý život. Life. Svůj ubohej život. I'll give you my life. A já ti dám svůj give život. Me your utterly broken cursed life. Dej mi svůj pozemský zkrachovalý prokletý život. I'll give you my heavenly life. A já ti dám svůj nebeský život. I said, pravdu? Já jsem říkal, fakt? Oh, he said, that's why I came. No proto jsem přišel, řekl Ježíš. I said, Lord, take it. Říkal jsem mu, tak si to pane vem. I was even thinking about destroying it. Já jsem si myslel, že už to stejně zabalím a zničím. He said he would destroy it. A on mi řekl, místo toho, abys to zničil, let's exchange. Tak si to pojďme vyměnit. You never, some of you have a car here on some special leasing, you know? Někteří z vás máte auto na speciální leasing. You drive it for 4 or 5 years. 4 až 5 let řídíte jedno auto. You go and exchange it for the new one. A když takhle dojezdíte ty 4 roky, tak si ho vyměníte za nový auto. That's something that exchange every year. Někteří to mění každý rok. The car firm comes, takes the old and gives you the new. Ta firma, která to auto poskytne, přijde za rok a vymění to auto za nové. Yeah, just take the old one. Vezme staré a vymění za nové. You exchange the new for the old. Vyměníš staré za nové. That's Christianity. To je křesťanství. He is righteous. On je spravedlivý. We are righteous. My jsme nespravedliví. He is guiltless. On je bez viny. We are guilty. A my plní viny. I exchange my guilt. Já vyměním svou vinu. For his guiltiness. Za jeho bezvinnost. I exchange my curse. Nevinnost. For his blessing. Vyměním své prokletí za jeho požehnání. That's what I can tell you. Proto vám mohu říct. I'm blessed. Že jsem požehnaný. How? Jak to? I exchanged my cursed life. Protože jsem vyměnil svůj prokletý život for his blessed life. Za jeho požehnaný život. We are in the place of exchange. My jsme na místě, kde dochází k výměně. Christ is offering you an exchange. Kristus ti nabízí výměnu. You will never be holy on your own. Sám o sobě nikdy nebudeš svatý. You will not be strong on nikdy your own. Nikdy nebudeš silný sám o sobě. Never be pure on your nikdy own. Nikdy nebudeš čistý no sám o sobě. Ať se snažíš jak chceš. The only way you can be. Jediný způsob. Is to exchange. Jak se takovým stát je si to vyměnit. The cross. Kříž. Is the place of the exchange. Je místo výměny. We exchange our earthly life. Tam vyměňujeme svůj pozemský život. That is ruined by sin. Zrujnovaný hříchem. And Satan. Zkažený and satanem. Demons, zničený and démony. Evil spirits, a zlými duchy. And our evil decisions. A našimi zlými we volbami. Exchange it. Tento život vyměníme for his heavenly life. Za jeho nebeský život. Say Jesus. Řekneme. I give you my life. Ježíši, já ti dávám svůj život. I take your life. A beru si tvůj život. I give you my cursed dávám mind. Ti svou prokletou mysl. I take your a beru si mind. Tvou zdravou mysl. By faith. Vírou. I take your strength. Přijímám tvou sílu. For my exchange for my weaknesses. Výměnou za moji slabost. Is anybody here? Jste tady? Is any human here? Jste tady někdo? You're gonna change the world. Změníš svět? You're gonna change the world. Chcete změnit svět? Look at your head. Podívejte se na ty svoje hlavy. You're gonna change narod. Změníte svůj národ. Build a great country. Postavíte, vybudujete velkou zem. We destroy more than we build. My jsme schopni zničit mnohem víc, než jsme schopni vybudovat. Is anybody here today? Je tu dneska někdo? I want to exchange your pain for healing, his kdo healing. Chce vyměnit svou bolest za jeho uzdravení? Exchange your confusion. Vyměnit svůj zmatek? For his peace. Za jeho pokoj. I wake up every morning. Já se každý ráno probudím a kleknu si. I say, Lord, a říkám, pane, I want to change some currencies today, potřeboval bych dneska směnárnu. I got a lot of trouble here with me. Mám tady, mám s sebou spoustu potíží, pane, mám toho tady. I just really want to pane, to je fakt. Do some exchange. Já potřebuju vyměnit si to. He's always there. On je přístupný. What are you exchanging today? Co si chceš dneska vyměnit? Shame. Ostudu.
Weakness. Slabost. Tiredness. Únavu. For your strength. Za tvou sílu. Foolishness. Hloupost. For your wisdom. Za tvou moudrost. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Guilt. Vinu. For your righteousness. Za tvou spravedlnost. I want a pure conscience. Já chci čisté svědomí. I want to exchange my guilty conscience. Chci si vyměnit své špinavé svědomí. For your pure conscience. Za tvé čisté svědomí. I have made so much mistakes. Já jsem udělal tolik chyb. I want to exchange my guilt. Si chci vyměnit svou vinu. For your pure conscience. Za tvé čisté svědomí. Lord, Pane, I have some pain. Mám bolest. I want to exchange it. A potřebuju si to vyměnit. For some healing. Za nějaké uzdravení. You take the pain. Ty vezmi tu bolest. You give me, yeah. A dej mi to uzdravení. Oh, hallelujah, hallelujah. Ježíš je Pán. Ježíš je Pán. I exchange my poverty. Já si vyměním s tebou svou chudobu za tvoje bohatství. That's the gospel. To je evangelium. Exchange. Evangelium je výměna. If you hold on to what you have. Když se budeš zuby nechty držet toho, co máš. What is of yourself? Když si budeš držet to, co je tvoje. With your rotten soul. To tvoje prohnilá duše. You are proud of your rotten soul. Na kterou seš tak strašně pyšnej, na tu prohnilou duši. You'll be cursed forever. Tak budeš navěky prokletej. You'll be food for demons. Tak se tebou budou živit démoni. And evil spirits. A zlí duchové. I exchange my sin. Já vyměním svůj hřích. For your purity. Za tvou čistotu, Pane. Somebody say hallelujah. Hallelujah. That's what it is. That's what it means. O to jde. To je ono. Don't hold on to your way. Don't hold on to your life. Nedrž se zuby, nechty svýho života, svojí cesty. Life is broke. Tvůj život je zkrachovalý. Getting worse and worse every day. A je horší. Každý den horší a horší. No, you can come to the seminary. Klidně můžeš přijít do směnárny. Tam je Ježíš. Tam sedí Ježíš a vyměňuje. Do like this. Udělejte ten pohyb. Výměna. Ty dáš jemu, on dá tobě. Ty dáš jemu, on dá tobě. Do that all the time, you know? Já to dělám furt. Hmm? Hallelujah. Já dám tobě, ty dáš mě. Haleluja. Máš radost. Sváťo, to je veselá zpráva, víš? Máš, Sváťo, co bys chtěl vyměnit? Máš. Hodně, no. Hodně, víš? That's the gospel. To je evangelium. Jesus and you. Ježíš a ty. He gives you the heavenly. On ti dá to nebeské. You give him your earthly. A ty mu dáš svoje pozemské. Lord, Pane, I exchange my confusion. Já vyměním svůj zmatek. For clarity of mind. Za tvou jasnou mysl. He is the loser. On je ten, kdo o něco přichází. We are the winners. My jsme ti, kdo získávají. That's why the Bible says. Proto Bible říká. You know the grace of our Lord Jesus Christ. Znáte milost našeho Pána Ježíše Krista. He was rich. Že ačkoliv byl bohatý. Yeah, for your sakes. Kvůli vám. He became poor. Se stal chudým. That you. Abyste vy. Through his poverty. Jeho chudobou. Might become rich. Zbohatli. He is a loser. On o něco přichází. We give him all our garbage. My mu dáváme všechen svůj odpad. Rotten nonsense. Schnilý nesmysly. And he give us a on nám his precious, precious life. Dává svůj vzácný, drahý život. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Don't hold on to your own. Nedrž se toho, co je tvoje. To your own way, to nedrž your own se svých způsobů, svých myšlenek. I exchange my way for his way. Já vyměňuji svoje způsoby za jeho způsoby. Somebody say hallelujah. I exchange. Vyměňuju. My own wisdom. Svou vlastní moudrost. For his heavenly wisdom. Za jeho nebeskou moudrost. Která je čistá, dokonalá. And perfect and wonderful. Je úžasná a nádherná. Somebody say hallelujah. Hallelujah. I exchange my shame. Vyměňuji svou hanbu. For his glory. Za jeho slávu. I want to be clean. Já chci být čistý. I want to be pure. Já chci. As a young man. Jako mladý člověk. I didn't want to be slave for girls. Já jsem jako mladý kluk nechtěl sloužit jako otrok holkám. I didn't want my eye. Look at those naked things here and there. Nechtěl jsem, aby se moje oči pásly tou nahotou. I didn't want to smoke and drink. I hated it. Nechtěl jsem pít, nechtěl jsem kouřit, já jsem to nesnášel. But I had no strength not to do. Ale neměl jsem sílu to nedělat. I do it, I cry. I do it, I cry. Takže jsem to dělal a brečel jsem, Slap myself, yes, slap myself. Vyfalckoval jsem se. Then I do it again. A šel jsem do toho znovu. Zase jsem brečel. Jednoho dne jsem zpíval takovou písničku. Let me live for you. Nech mě pro tebe žít. Please, Jesus. Prosím, Ježíši. I found no pleasure in sin. Mě nebaví hřích. I'm just tired of crying. Já už nemůžu a nechci dál plakat.
Just let me live for you. Nech mě žít pro tebe. Please, Jesus. Prosím, Ježíši. I found no pleasure in sin. Hřích, v tom už nemám I'm žádné zalíbení. Já už jsem unavený z pláče. I'm tired of crying. Jsem unavený z pláče. I'm just tired Já už jsem unavený z pláče. He said, On řekl, let's do an exchange. Tak si to vyměníme. You give me your sins. Ty mi dáš svoje hříchy. I give you my forgiveness. A já ti dám své odpuštění. Huh? Opravdu? Vážně? Ano. No jo. He said, that's why I died. On řekl, no teď proto jsem umřel. That's why I died on the cross for you. Proto jsem umřel za tebe na kříži. So we can exchange. Proto, abychom si to mohli vyměnit. I said, Lord, take it. Tak jo, pane, vem si to všechno. So today, dneska, I don't let no sins stay 1 minute. Ani minutu nenechám žádný hřích. Quickly exchange. Rychle si to vyměním. Quickly exchange. Rychle si to vyměň taky. Pane. Pane, něco, něco mám, něco, ne? Počkej, já něco mám, já bych to potřeboval vyměnit, pane, vyměnit. Rychle! Hned! Even in the midnight, wake up. I o půlnoci já se pane, probudím něco, a rychle to potřebuju vyměnit. Asi, Miluška to taky umí. I exchange it. Vyměňuju. I'm having no peace in my heart. Sadness. Smutek v srdci, když mám. Rychle přicházím. Because he works 24/7. Protože on pracuje non-stop. Pán Ježíš pracuje non-stop. Pán Ježíš pracuje non-stop. Můžeš za ním přijít kdykoliž a vyměnit si s ním, pane, co potřebuješ. Pane, mám něco, chtěl bych ti to dát, potřebuju si to vyměnit. I have no peace. Nemám pokoj, pane. Potřebuju si svůj neklid vyměnit okay. za tvůj pokoj. You got it. A on řekne, jasně, Hallelujah. Tady ho máš, haleluja. Back to bed. A můžu jít zpátky do postele a dospat. Your wife ever told you what was making you smile in the dream? Už se tě někdy vlastní manželka ptala, nad čím ses to ve snu tak sladce usmíval? I get a good exchange. Ale dneska se mi podařil výborný výměnný obchod. Super exchange. I didn't do it with the Arabs. Nešel jsem na arabský tržiště. Ne. Ani na čínský. Ani na čínský. They can give you fake money. Yeah, tam bys dostal tak maximálně padělaný peníze. I exchange. Takže já říkám, já Today jsem si dneska zažil úžasnou výměnu. I give all my miseries. Já jsem se vzdal veškeré své bídy. To Jesus. Dal jsem jí Ježíši. He gave me peace. A on mi dal takový pokoj, like a river. Který proudí jako řeka. I got peace like a river. Mám pokoj jako řeku. Peace pokoj like a jako river. Řeku. Peace jako like a river řeku, in my soul. Srdci mém. I got peace like jako a river. Řeku, oh, peace like jako a river. Řeku, oh yeah, peace like jako a river řeku, in my soul. Mém. I got peace like a river. River, peace like a river. River, peace like a river in my soul. Oh, I got peace like a river. Peace like a river. Peace like a river in my soul. Hallelujah. Hallelujah. That's what church is. O tom je církev. Church is when you come. Církev je místo. Is a place of the exchange. Kam přijdeš a můžeš si tam něco vyměnit. Lord, pane, I have something to exchange today. Dneska jsem přinesl něco na výměnu. I don't want to go home with it. Nemůžu s tím domů jít zpátky. Mm-mm. Let's do the exchange. Tak si to pojďme vyměnit. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Now you can understand. Teď můžete pochopit. When the angel came to Mary, když přišel anděl za Marii. In Luke chapter 1. V Lukášovi 1. Are you still with me? Jste se mnou? Oh. We make the gospel so simple. My to evangelium, tu dobrou zprávu, říkáme velice prostě. That even pták can understand it. Even the bird can understand it. Tak jednoduše, že ji pochopí i pták. Chapter 1 of Luke verse 26 and the angel Gabriel was sent from God unto a city of Galilee named Nazareth to a virgin espoused to a man whose name was Joseph of the house of David and the virgin's name was Mary. Lukáš 1:26. V šestém měsíci pak byl anděl Gabriel poslán od Boha do galilejského města jménem Nazaret k paně zasnoubené muži jménem Josef z domu Davidova a jméno té pany bylo Marie. Then they came in unto her and said, Hail, thou that art highly favored, the Lord is with thee, blessed art thou among women. A když k ní přišel, řekl, zdravím tě, milostí obdařená, pán s tebou, jsi požehnaná mezi ženami. When she saw him, she was troubled at his saying and cast in her mind, what manner
this should be. Ale když ho spatřila, byla z jeho slov rozrušená a přemýšlela, co by to bylo za pozdrav. Anděl jí tedy řekl: neboj se, Marie, vždyť si nalezla u Boha milost. And behold, thou shalt conceive in thy womb and bring forth a son and shall call his name Jesus. Hle, počneš v lůnu a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Verse 34. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not the man? 34. Marie však řekla andělu: a jak se to stane, když dosud nepoznávám muže? And the angel said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the High shall overshadow thee. Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. Anděl jí odpověděl: sestoupí na tebe Duch svatý a zastíní tě moc Nejvyššího, proto také to svaté, co se z tebe narodí, bude nazýváno Syn Boží. Verse 37. For with God nothing shall be impossible. 37. Neboť u Boha nebude nemožné žádné slovo. 38. And Mary said, Behold, the handmaid of the Lord, be it unto me according to thy word, and the angel departed from her. Tehdy Marie řekla: pohleď, jsem služebnice Pána, ať se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. Hail Mary. Zdráva buď Marie. Full of grace. Plná milosti. The Lord is with thee. Hospodin je s tebou. God wants you and I to be full Bůh of grace. Bůh chce, abychom byli plní milosti. Full of grace. Plní milosti. John chapter 1. Jan 1. And verse 16 says. Verš 16. Out of his fullness have we all received grace for grace. Z jeho milosti. A my všichni jsme vzali z jeho plnosti, a to milost za milost. Out of his fullness have we all received grace for grace. A my všichni jsme vzali z jeho plnosti, a to milost za milost. For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Neboť zákon byl dán skrze Mojžíše, ale milost a pravda se stala skrze Ježíše Krista. In Romans chapter 5. Římanům 5. We read of the abounding grace. Tam se píše o rozhojňující se milosti. Grace multiplied. O milosti, která se rozhojňuje. 5:15, but as offense, so also is a free gift. For if through the offense of one many be dead, much more the grace of God and the gift by grace, wherein which is by one man Jesus Christ, had abounded unto many. Verš 15, Římanům 5:15. Není tomu však s obdarováním tak jako s proviněním? Vždyť jestliže proviněním toho jednoho jich mnoho zemřelo, mnohem spíše se k mnohým rozhojnila Boží milost a dar v milosti toho jednoho člověka Ježíše Krista. Grace abounding. Milost se rozhojnila. How would you feel? Jak by ti bylo? If angel greets you. Kdyby tě pozdravil anděl. Hail, a řekl: zdráva buď. Alžběta. Zdráva buď, Alžběto. Full of grace. Plná milosti. The Lord is with thee. Hospodin je s tebou. You are full of grace. Jsi plná milosti. What does it mean to be full of grace? Co to asi znamená být plný milosti? That means. To znamená. You have exchanged every earthly thing you have for his heavenly. Že jsi už vyměnil všechno tvoje pozemské za jeho nebeské. There's nothing anymore of you in you. A v tobě už není nic, co by bylo z tebe. When I look at you, když se na tebe podívám, I don't see anymore Camille. Už nevidím Kamila. Marketa. Markétu. Matouš. Matouše. When I see you, když tě vidím, there's nothing of you that is in you anymore. Tak v tobě už nezůstává nic z tebe. You have exchanged everything you are. Vyměnil všechno, co jsi. And everything you have. Všechno, co máš. Is what you've received from God. A od teďka máš všechno to, co jsi přijal od Boha. You have exchanged everything. Protože jsi všechno vyměnil. You are full of grace. A jsi plný milosti. Your strength. Tvoje síla is no more your own. Není tvoje. The peace you have. Pokoj, který máš, not your own. Není tvůj. The joy you have. Radost, kterou máš, není tvoje. Everything around všechno you, kolem your tebe, word, tvoje slova, tvoje myšlenky. Everything is no more všechno, your own. Co máš, není tvoje. Protože jsi si to vyměnil. Who is that sad person? Co je to za toho smutného člověka? That tormented person. Takového člověka, co je pořád nějak trápený. You've exchanged your shame. Takový člověk, který pak vymění hanbu for his glory. Za jeho slávu. Your weakness. A ta slabost for his strength. Se vymění za jeho sílu. Your sinfulness. A tvoje hříšnost for his righteousness. Za jeho spravedlnost. You are full of grace. A pak budeš plný milosti. Where is that lustful eye? Kde jsou ty oči plné chtíče? Look at woman, like který koukají na každou ženskou, jak full of adultery. Oči plný cizoložství, oči plný pornografie. Always drunk. Furt vožralý. Where is it? Kde jsou? You have exchanged it. Ne, byli vyměněni. You have exchanged it
for his pure eyes. Ty si je vyměnil za jeho čisté oči. Where is that person that hated his life? Kde je ten člověk, co pohrdal svým životem? You were even thinking of committing suicide. Který myslel na sebevraždu. You hated your life. Který nenáviděl svůj život. You have exchanged that life. Ne, ty si ten život vyměnil. For his life. Za jeho život. You can say. A můžeš říct? Nežije už já. Nežiju už já. Ale žije ve mně on. Nežije už já. Ale žije ve mně Ježíš. Nežije už já. Ale žije ve mně on. Nežije už já. Ale žije ve mně Ježíš. When I got born again. Když jsem se narodil znovu. One of my friends came to visit me. Přišel mě navštívit jeden kamarád. When she came. Kamarádka. Když přišla? She was shocked. Tak byla dost v šoku. She asked me, "Are you Festus?" Ptala se mě, ty jsi Festus? I said that Festus that used to be your friend died. A já povídám, no jo, ale ten Festus, co byl tvůj kamarád, ten je mrtvej. What you are seeing now? To, co teď vidíš, is a new person. Je nový člověk. In Christ Jesus. Nový člověk v Kristu Ježíši. She said. Ona řekla. You don't need to tell me, I can see it. No to mi nemusíš říkat, to já vidím. Today it wonders me. Mě diví, mě udivuje. When people say I'm a Christian. Když o sobě lidé tvrdí, že jsou křesťané. I'm born again. Říkají, já jsem znovu zrozený, já jsem Boží dítě. And I still. A stejně. I see smell Novák in them. Já v nich pořád cítím toho Nováka. Frustrace. Tu frustraci. Confusion. Zmatek. Depresi. Depresi. What do you exchange this? Proč to taky nevyměníš? Ne, tohle je dobrý. Tohle změním, tohle změním, tohle taky je. Ne, já tohle vyčistím. Když se to obráší, tak to tak špatný nechám. Není. To si nechám. Pane Ježíši, pojď. Pane Ježíši. Tohle, no, don't care, don't touch this one. Hele, tohle to nechvej, jo, na to mi nešahej. Tohle je, okay. Tohle jo, to ti dám, to prosím vyměnit. Tak je, okay, půl. Vyměnit, ale jenom půlku, jo, jenom půlku. Změníme, ta půlka je ještě tohle. Dobrá, takže půlku vyměníme, tady bychom vyměnili půlku. Whatever you don't exchange. Cokoliv si nevyměníš. The devil got it. To má k dispozici ďábel. That's what the Lord Jesus said. Proto pán Ježíš řekl. If your leg bring you to sin. Pokud tě noha nutí do hříchu. Cut it. Tak ji uřízni. What does it mean? Co to znamená? Exchange. Vymění. Lord. Pane. Take this leg. Já se zbavím té nohy. It's leading me to sin. Vem si ji, protože ona mě vede do hříchu. Give me a new walk. Dej mi novou chůzi. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Guide my feet. Začni vést moje Order kroky my steps. Ty. Řiď mé kroky ty. Give me, I exchange my mind for your mind. Já vyměňuji svou mysl za tvou mysl. My thoughts. Moje myšlenky. For your thoughts. Za tvoje myšlenky. My words. Moje slova. For your words. Za tvoje slova. I want to exchange everything. Já si chci všechno vyměnit. Somebody say hallelujah. Hallelujah. If anyone is in Christ. Kdo je v Kristu? He is a new creation. Ten je nové stvoření. All things passed away. Staré věci pominuly. Všechny. Everything všechny is new. Věci jsou teď nové. Ask your neighbor. Zeptej se souseda. You have anything to exchange today? Jestli by neměl dneska něco na výměnu. The Lord is here. Pán je tady. You know, you can sit down there and tell me that man doesn't know nothing. Možná tady sedíš a říkáš, no, tak tenhle ten člověk nemá ani páru, ten neví vůbec nic. Nemá problém. On totiž nemá problémy. He never understand. On to nemůže pochopit. He don't know what I'm going through. On neví, čím já musím don't procházet. Know how terrible things I'm going through. Ty vůbec nevíš, jak hroznýma věcma procházím. Let me tell you something. Tak víš co? If you experience 10% of what I've experienced in my life. Já ti něco povím, jo. Kdyby si prožil 10% toho. 10% toho, co jsem prožil já, tak bys tu neseděl, protože bys vůbec nežil. 10%. 10%. You will not be alive tak bys si dneska nežil. What? We have learned. My jsme se naučili. The exchange. Tu výměnu. Every day we come to the cross. Každý den chodíme ke kříži. As the Lord. Každý den říkáme, pane. Exchange. Vyměň to. I don't want to keep anything anymore. Já si nechci nic pro sebe držet. And he's there. A on je ochotný to vyměnit. You still want to be Czech?
Chceš pořád být Čech? Exchange your Czech for heavenly citizen. Vyměň to svoje češství za nebeské občanství. Exchange your loneliness. Vyměň svou samotu for his friendship. Za jeho přátelství. This world is becoming more and more troublesome. Tenhle svět je víc a víc plný trablí a obtíží. More painful and more víc bolestí, víc beznaděje. I thank the Lord Jesus Christ. Já děkuju Pánu Ježíši Kristu. That he could take away my sins. Za to, že byl ochoten vzít moje hříchy. And give me his righteousness. A dát mi svou spravedlnost. Haleluja. So I can sleep in the night. Takže já v noci můžu klidně spát. I hated the torment of conscience. Protože jsem vždycky nenáviděl, když mě hryzalo svědomí. I don't like it. Nesnášel jsem. And I hate mistakes. A nesnášel jsem chyby. I had to waste money and nonsense. Nesnášel jsem, kdybych měl přijít o peníze kvůli nějakému nesmyslu. Work so hard. Dříce. Just to buy Marlboro. Vydělat peníze a koupit si Marlboro, který prokouříš oknem. You can't even pay your rent. A nejsi schopen zaplatit nájem. We were in Ústí years ago. Před lety jsme byli v Ústí. People came to be baptized. Tam lidé přišli nechat se pokřtít. Some of them all smoked all their life. Většina z nich celý život kuřáci. And I have talked with a man. Mluvil jsem s tím manželem. And we were able to calculate how much he has smoked. A dokázali jsme propočítat, kolik toho za život prokouřil v penězích. Him and his wife. Pak jsme to spojili s manželkou. And daughter. A s dcerou. We were able to calculate how much they smoked. Takže jsme spočítali, kolik ta rodina prokouřila. They smoked over 1.5 million crowns. Oni prokouřili víc než 1.5 milionu. SAC? If you had saved every money you smoked. Říkal jsem těm manželům, kdybyste si ušetřili každou korunu, kterou jste prokouřili, you'd be a millionaire now. Tak byste dneska byli milionáři. See some of the people who say they are poor? Lidi, co říkají, že jsou chudí. They're not poor. Chudí nejsou. You get podporu. Oni dostanou podporu. You pay. You don't, this is not even tight. It's like 50% to the devil. A platíte dávky ďáblovi a žádný desátky, to jsou 50% podíly. And you destroy your lungs. A ničíte si plíce. Your family. Ničíte rodinu. Your health. Zdraví. Your children. Děti. Thank God. Díky Bohu za to, že je tu pomazání, to deliver us from smoking. Který nás může vysvobodit od kouření. You walk all that money. Pracuješ, just to buy pornography. Vyděláš a koupíš si porno. And get drunk. Nebo se opiješ. And get migraine. A máš migrénu, opici. What a useless life. To je hrozně zbytečný život. Empty life. To je strašně prázdný život. Look at your mind. Podívej se na svou What mysl. Do you think every day? O čem každý den přemýšlíš? What do you think? Co ti leze v hlavě? Poison. Samý jedy. Sex. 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 Even in the dream is sex. I ve snu je to samý sex. Tormented muka, night and muka day. Dnem i nocí. I have seen people who left this church. Viděl jsem lidi, kteří opustili tuhle církev. For some years. Hodně let tomu zpátky. Did they get better? Jsou na tom lépe? Ne. Ne, nejsou. They are worse. Jsou na tom hůř. Some of them stink. Některý z nich smrděj. We thank God. Díky Bohu. That you and I. Za to, že. Christ has opened to us. Pro nás Kristus otevřel a chance. Šanci. To exchange. Na tu výměnu. Everything that hurts. Můžeme s ním vyměnit všechno, co bolí. Come to the exchange. Přijít na místo výměny. Come to the cross. Můžeš přijít ke kříži? And say, Lord, a říct, Pane, I have some things today. Dneska nesu něco. That I want to exchange. Co bych potřeboval vyměnit? Don't just keep some. A nenechávej si něco pro sebe. Exchange every. Vyměň s ním všechno. The cross. Kříž. Is a place. Je místo. Where heaven and earth meet. Kde se potkává nebe ze zemí. Where humanity and divinity meet. Místo, kde se potkává božství s lidstvím. That's why I have this one. Proto máte jedno dřevo. Nebeský. Ze zhora dolů nebeský. A pozemský. We meet there and exchange. Potkáváme se a tam se něco vyměňuje. We offer him our sins. My mu nabízíme svoje hříchy. We exchange it for his forgiveness. A výměnou dostáváme jeho odpuštění.
He took our guilt. On vzal naši vinu na He sebe. Took our curse. On vzal naše prokletí na sebe. On vzal naši frustraci He na sebe. Took our pain. On vzal naši bolest. We can fall on that very cross. A my můžeme padnout na kříž. Say, Lord, a říct, Pane, all I am, všechno, co jsem, I give to you. Dávám teď tobě. I take all from you. Beru si všechno od tebe. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Remember the story of Esther? Pamatujete na příběh o Ester? If they want to go to the king, když ta jedna kandidátka chtěla jít ke králi, you každá, don't bring, you don't bring your own thing. Tak si vlastně nenesla svoje věci sebou. No, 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 no. Ne. You keep away all your things. Všechno svoje odložila. Everything you need. A všechno, co potřebovala, is given to you in the palace. Dostala v paláci. You don't go, buy your own shoes. Nemusela si schodit koupit vlastní boty, your own lipstick, vlastní rtěnku. I think this will be good, this will be good, this will be good. Tohle by bylo fajn, tohle je hezký, no, to by se no, mi líbilo. No. When you come there, nothing of you is needed. Tam vlastně nebylo potřeba z tebe vůbec nic. Everything you need to meet the king. Všechno, co bylo potřeba na to, aby si mohla jít ke králi. Is given to you from the palace. Si dostala z paláce. That's why Esther didn't take anything of her own. Esther si nevzala nic svého. Did I get it right, Esther? Esther. Ruth. Ruth. Woman Esther was wonderful. Esther byla skvělá. She got everything. Všechno dostala tam. She didn't follow her own thinking. Her a neřídila se vlastními představami, the vlastními modern, úvahami. Modern moda. Sorry. Modern fashion. Módními trendy. No. Ne. She got rid of all hers. Ona odložila všechno, co bylo and její. Got everything she a nechala needed. Si dát všechno put them on. Z toho paláce a oblékla se tak, jak měla. This is a gospel. To je evangelium. This is truth. To je pravda. Are you willing? Jestli jsi ochotný to exchange it si to vyměnit with Jesus Christ. S Ježíšem Kristem. His life for your life. Vyměnit svůj život za jeho život. His way for your way. Vyměnit svůj způsoby za jeho způsoby. For your strength. Jeho sílu za svou sílu. His righteousness. Jeho spravedlnost. For your sin. Za svůj hřích. He give you your sorrow. Dej mu své trápení. He give you his joy. On ti dá svou radost. Somebody say hallelujah. Can we stand, můžeme please? Se postavit. Praise be to God. Hallelujah. Gando mosha kamanda gazoriande. What's your name? Martin. Martin? Martin. Martin. How old are you? 20. 20. Do you know English? Yes. Super. I'm going to pray for you, okay? Brethren, bratři, the Lord is here. Pán je tady. He's offering you a chance of exchange. A nabízí ti možnost té výměny. Don't just keep some. Nenechávej si nic. Exchange everything. Vyměň všechno. Let him transfuse his blood and take away your sinful blood away. Dovol mu udělat ti totální transfuzi, ať z tebe vypustí tvou hříšnou krev a dá ti svou čistou. Lord, I exchange the torment in my mind. Vyměň, Pane, ty muka v mojí mysli. This torment in my mind. Muka v mojí mysli. This migraine. Migrénu. This shame and sorrow. Ostudu, bolest. I give it to you, Jesus. Tohle ti dávám, Ježíši, please, prosím. Take it. Vezmi si give to. Give me your peace. A dej mi svůj pokoj. By faith. Vírou. I receive it now. To teď přijím. Vám. Give the microphone to brother Stepan to pray. Bande bogo shendala bahale. Bande bondo shika. Go ahead and pray. Go ahead and pray. Chvála tobě, Pane. Děkuji ti za tu milost, kterou ty si dal. Děkuji ti za tvoji dobrovolnou oběť, kterou si ty udělal na kříži. Děkuji ti za to, že ty si dobrovolně šel sem na zem, aby si chodil mezi námi, ochusil všechna pokušení, které my zakoušíme a všechny ty pokušení všem odolal. A díky tomu si mohl za nás zemřít, Pane, čistý a vzít všechny hříchy, které my na sobě máme a ty si je mohl vzít na sebe a zemřít na ně. Chvála tobě, Pane, za to, že za všechno, co jsme kdy udělali, za všechno, co děláme, za všechno, co kdy budeme dělat, ty už si zaplatil. Za každého jednotlivého z nás není jeden jediný hřích, který někdo z nás by udělal a nebylo za něj zaplaceno. Neexistuje nic na světě, za to ty by si už nezemřel.
A proto můžeme směle k tobě přicházet a ve víře ti všechno odevzdat. Cokoliv máme zjevné, cokoliv máme skryté. Ty o tom všem víš. Se vším můžeme přijít k tobě a vyměnit to za tvou spravedlnost, za tvůj pokoj, za tvou milost a za věčný život, který máme v tobě, Pane, v Kristu Ježíši. Děkuji ti za to, za všechno, co jsi udělal. A směle k tobě přicházíme, Pane, a měníme všechno, na co jsme kolikrát i zapomněli v době, kdy už jsme jednou odevzdávali život tobě. A dáváme to tobě, Pane, do posledního místa. Všechno, co jsme si za ten svůj křesťanský život už nazbírali zase, tak ti znova dáváme. Dáváme to tobě a nic si nenecháváme, protože nic, co bychom si nechávali pro sebe, nemá žádnou cenu. Ale všechno, co vyměníme s tebou, dostaneme hodnotné věci. To, co cenu má. Díky ti za to, Pane, ve jménu Ježíš. Amen. Amen. The devil says to you. Ďábel ti říká. Let's do an exchange. Pojďme si to vyměnit. Give me your soul. Dej mi svou duši. I give you pornography. A já ti za ní nabídnu porno. Give me your soul. Dej mi svou duši. I give you cocaine. A já ti za ní dám kokain. Marihuana. Já ti za ní dám marihuanu. Give me your soul. Dej mi svou duši. I give you money. Já ti za ní dám peníze. That's the war is exchange. Svět je místo výměny. Every day, every time you are exchanging something. Probíhá nějaká výměna. It's an exchange. Směna. Adam. Eve. Adame s Evou. Give me your soul. Dejte mi svou duši. And buy this apple. A můžete si koupit jedno jabko. What a poor exchange. To je ale ubohá směna, že? Stupid exchange. To je hloupý kurz. Za jedno kousnutí věčnou duši, která young, je pryč. Mladí lidé, you exchange yourself for sex. Vy vyměníte svou duši za sex. You lose your virginity. Ztratíte panenství. For 10 crowns. Za 10 korun. For bonboni. Za bonbony. On se mě miluje. No. Ne, nemiluje. To není pravda. To není pravda. It's a lie. Je to lež. Some of you have exchanged your soul for cigarette. Někteří z vás jste vyměnili svou duši za cigaretu. For nicotine. Za nikotin. What a poor exchange. To je ale ubohá směna. And Christ came. Kristus přišel. With a better exchange. S lepší výměnou. Give me your miserable life. Dej mi ten svůj ubohý život. I give you my new life. A já ti dám úplně my heavenly life. Svůj nebeský život. Give me your weaknesses. Dej mi své slabosti. A já ti dám svou sílu. Protože tě miluju. I want you to be the winner and I the loser. Já si přeju, aby ty si byl vítěz a já ten, kdo o všechno přišel. I left heaven. Já jsem opustil nebe. I came to earth. Přišel jsem I na zem. On the cross. Umřel jsem na kříži. I paid for your soul. Zaplatil za tvoje tvoji duši, let's do an exchange. Tak pojďme vyměnit. You give me your hell. Tvoje peklo. Give me your hell. Dej mi svoje peklo. I'll give you my heaven. Za moje nebe. What a beautiful exchange. To je super výměna. Let's pray. Pojďme se modlit. Close your eyes, zavři bend oči, your head. Skloň hlavu. And say, Lord, řekni, Pane, here I come. Přicházím to the cross, ke kříži, to the place, na místo of exchange. Výměny. I'm here with all my heart. Přicházím celým svým srdcem. I'm not here to play tricks. Nehraju triky. I want a real change. Chci opravdovou výměnu. I want an exchange. Chci skutečnou výměnu. Lord Jesus Christ. Pane Ježíše Kriste. I bring all I am, all I have. Přicházím všechno, co mám, všechno, co jsem. Exchange it. Abych to vyměnil. For all you are. Za všechno, co jsi ty. I give you my life. Dávám ti svůj život. Give me your life. Dej mi svůj. I give you my curse. Dávám ti svoje give me your blessing. Dej mi své požehnání. I give you my confusion. Dávám ti svůj zmatek. Give me your peace. Dej mi svůj pokoj. Cleanse me. Očisti mě. With your blood. Svou krví. Lord Jesus Christ. Pane Ježíši Kriste. Get a microphone to Rajim to pray. Borianda mandagaso. Haleluja, sláva tobě, Otče. Pane, já ti děkuji za otevřenou náruč, Pane. Děkuji ti, Pane, za to, že není nic, co by si nepřijal, Pane. Protože ty tvá výměna je dokonalá, Pane. Ty jsi řekl, že všechno nedokonalé musí skončit, když přijde to dokonalé, Pane. A to je ta výměna, kterou ty děláš, Pane. Ty bereš to nedokonalé, Pane, které ti přinášíme a nahrazuješ to svým dokonalým, Pane. Pane, já ti děkuji za dokonalost, která je z tebe, která je ve tvém synu, Pane, která tvým duchem je nám předložena, Pane. A my můžeme vydávat v jakékoliv situaci, v jakémkoliv stavu, Pane, cokoliv
svého neuměle splácaného za tvou dokonalou stavbu, pane. My můžeme své nemocné tělo nechat vyměnit za tvé dokonalé uzdravené, pane. Učiněné ke tvé slávě, pane. Ke tvému obrazu, pane. Ty jsi nám dal dokonalé věci, pane. A ty sám si řekl, pane, to pomíjivé skončí. Pane, já ti děkuji za to, pane, že my máme šanci to pomíjivé ti předat, pane. Vydat ti to, pane, kleknout před křížem a volat, tady jsem, pane, vydávám ti svůj život, pane. A ty ho přijímáš, pane. A nebe se raduje, pane. To není výměna, která by tě bolela, pane. Ty jsi to jednou provždy učinil, pane, a máš radost z každého, který přijde a říká, tady ti přináším. Pane, já ti děkuji za každou dokonalou výměnu, pane. Já děkuji za každé vylití tvé milosti a tvé dokonalosti do našich životů, pane. Protože to je výměna, kterou ty přinášíš, pane. Tvé dary přicházejí bez jakéhokoliv trápení, pane. Tvá dokonalost, pane, je to, co přijímáme, pane. Uctívám tě, chválím a děkuji ti. Děkuji za každého, pane, který otevřel své srdce, pane. Já se modlím za to, ať nás opravdově naučíš, pane, v jakékoliv situaci, pane, pokleknout a volat, tady jsem, Otče, nabízím výměnu, pane, žádám výměnu, potřebuji výměnu, pane, a tví anděle běží a přinášejí, protože ty jsi milující Otec. Pane, uctívám tě, chválím a děkuji ti, pane, děkuji ti za všechno dokonalé, co už jsme dostali. Pane, odpusť nám, nikoliv jsme tu výměnu nebrali vážně. My jsme ti to dali, pane, ale nepřijali jsme to, co si nám dal ty, pane. Nechali jsme to ležet ladem, jenom abychom to ukazovali, heč, já už to mám. Pane, my nebudeme už takový, pane. My budeme chodit v plnosti toho povolání, ke kterému si nás povolal, pane. A v plnosti té výměny, pane. A co přijmeme, pane, budeme používat tak, jak ty jsi to připravil, pane. K nádheře, k oslavě tvého syna, pane, kterého ty jsi poslal na kříž za nás, abychom my mohli žít. Otče, já ti děkuji za každého jednotlivého z nás, pane. Za to, že ta možnost výměny je stálá a trvalá, pane. A že ty se neměníš, pane. My se měníme, pane, my se měníme, a ty se neměníš, pane, a proto kdykoliv můžeme přijít, pane. Děkuji ti za úplnost výměny, kterou děláš v nás, pane, v každém okamžiku, v každé situaci. Pane, děkuji za to, že s tebou přichází to dokonalé, pane, že ty jsi ten dokonalý, pane. My jsme ti dali svá srdce, my jsme ti dali své životy, pane, a ty jsi otevřel svou náruč, říkáš, tady jsem, berte a měňte. Pane, já tě uctívám, chválím a děkuji ti ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Hello. Hello. You are full of grace. Zdráva zbuď, milosti plná. The Lord is with thee. Pán je s tebou. Full of grace. Milosti plný. Hallelujah. And then, when we have exchanged everything. Poté co vyměníme všechno. God can do in us. Bůh v nás může. Do in us. Udělat. Do for us. V nás a pro do nás. Through us. Skrze nás. Things. Věci. That when people see it or hear it. Které když se o nich někdo dozví, když je někdo uvidí. They'll say. Tak řekne. Jak možná? Jak je to možný? How could he do that? Jak tohle to dokázal? How could she do that? Jak to dokázala? What? Jak to? It's, that's what God is saying. Toto Bůh říká. I want to do something in you. Říká, já chci udělat v tobě něco nového. And for you. Něco pro tebe. And through you. Něco skrze tebe. That the world will marvel. A svět bude žasnout. I want to do something in you. Chci udělat v tobě něco. Through you. Skrze tebe. For you. Pro tebe. That all who knew you before. Až tak, že všichni, kdo tě dřív znali. Anyone who hears about you. A dozví se o tobě. Will marvel. Bude žasnout. Is anything in you? Je v tobě něco? That people see the marvel. Nad čím lidi můžou žasnout? If not. Pokud to tak není. Keep growing. Musíš růst. You're not full of grace yet. Ještě nejsi plný milosti. Keep growing. Musíš Because růst. The plan of God. Protože Bůh má v plánu to. Is to make you and I a wonder. Že z tebe a mě udělá div na zemi. A wonder. Div. Something. That has never happened before. Něco, co se ještě nikdy nevyskytlo. When you are in that school, ty ve tvý škole, you are the only one that doesn't smoke. Jsi jediný, který nekouří. Doesn't smoke. Nekouří. Doesn't drink. Nepije. Doesn't watch pornography. Nekouká na doesn't. Porno. Ne. And you are happy. A přitom you jsi šťastnej, pokojný, plný radosti. Says, lidi budou říkat, ty, pane, jak je to možný? A vy jsi Čech? Ty jsi Čech? Ano, my name is Novák. Jo, jmenuji se Novák. How can it be? Jak to dokážeš? The grace of God. Je to Boží milost. The grace of God. Je to Boží milost. The grace of God. Je to Boží milost. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Ty jsi kolik? 22? Kolik je 22? A nemáš kluk? A nemáš kluka? To není možné. To není možný.
Boží milost. Boží milost. A nepiješ. A ty nepiješ. A nekouříš. A nekouříš. A nehraješ hazard. A nehraješ automaty. To není možné. To není možný. You have such a problem? Takový problém máš. And you don't, you're not depressed? A přitom nemáš depresi. And you are smiling? A přitom se usmíváš. To je úplně. Jak je to možný? To je prostě nemožný. To je, jak je to možný? How can this be? Jak se to stane? Mary said to the angel. Řekla Marie andělovi. How can this be? Jak se to stane? I know not a man. Já neznám muže. How can it be? Jak se to stane? The angel said to her. A anděl jí řekl. Don't be afraid, Mary. Buď v klidu, Marie. The spirit. Ten duch. Of grace. Duch milosti. Will overshadow you. Tě zastíní. Say with me, the spirit. Řekni se mnou, duch. Of grace. Milosti. Will overshadow you. Mě zastíní. The spirit. Duch. Of grace. Milosti. Will empower you. Tě zmocní. Come on, lift up your hand to the Father. Zvedni ruku k Otci. Say, Father, a řekni Otče. Here I am. Tady jsem. Be it unto me. Ať se mi stane podle tvého slova. Let the Holy Ghost. Ať duch svatý. The spirit of grace. Duch milosti. Come upon me. Mě zastíní. And empower me. A zmocní. To do. K tomu. What I cannot do by my own strength. Dělal to, co nemůžu dělat z vlastní síly. Say it one more time, Dita, please. Ať mě tvůj duch zmocní. Ať mě tvůj duch zastíní. Abych mohl udělat to, co nejsem schopen udělat z vlastní síly. Here I am, Lord. Tady jsem, Pane. Be it unto me, ať se mi stane podle tvého slova. Let the spirit of grace. Ať duch milosti overshadow mě zastíní. And empower me. A zmocní. And help me a pomůže mi dělat to, co nemůžu dělat by sám z vlastní síly. Here I am, Lord. Tady jsem, Pane. In Jesus name. Ve jménu Ježíše. Hallelujah. Hallelujah. Now, if you are here today, you want me to join you in the exchange. Pokud jsi tady a chceš, abych ti pomohl a spojil se s tebou při té výměně, to pray with you today. Abych ti pomohl a modlil se s maybe tebou. Maybe giving your heart to Jesus. Možná si ještě nedal život Ježíši. You go to church, but you've never really given your life to Jesus. Sice chodíš do církve nebo do kostela, ale ještě si nikdy svůj život Ježíšovi nedal. Or you just a believer. Jseš věřící. You believe in God. Věříš, že je but Bůh. You have exchanged nothing. Ale nic se s Bohem nevyměnil. There are many believers today. Dneska je takových věřících mnoho. Je hodně, jak věříši. Hodně věřících. Christiani. Takových křesťanů. They have exchanged nothing. Kteří si ale s Bohem nevyměnili vůbec nic. They are still full of themselves. Pořád jsou plní sami sebe. They are on thought. Vlastního myšlení. They are on word. Vlastních slov. They are on desire. Vlastních tužeb. They are on plan. Vlastních plánů. They have never exchanged nothing with Jesus. Nic si s Ježíšem nevyměnili. So what? They are not full of grace. Takže nejsou plní milosti. I'm going to pray for you. Budu se za tebe modlit. With you. If you want to come here in the front as jestli we close. Přijď dopředu za mnou, až skončíme. I will lay my hands on you. Tak na tebe položím ruku. If you are sincere from your heart. A když budeš upřímný ve svém srdci. You just a believer. Jsi jenom věřící. Just Christian. Křesťan. But you've exchanged nothing. Ale nic jsi si s ním nevyměnil. Nothing. Nic. Nothing has changed. Nic se nezměnilo. Yeah, you go to church. Sice chodíš do církve, yeah, zpíváš a tak, there's no exchange. Ale k žádné výměně nedošlo. You're not full of grace. Nejsi plný milosti. You are full of yourself. Jsi plný sám sebe. Jsi full of your headache, migraine. Plný vlastní bolesti hlavy, plan, migrény, desire, plánu, tužeb, snů, words, your slov, own thoughts, you know, vlastních myšlenek. You have exchanged nothing. Vůbec nic si nevyměnil. You didn't understand Christianity. To křesťanství si vlastně nepochopil. Christianity is the exchange. Protože křesťanství je výměna. We exchange our way for his way. Kdy my vyměňujeme svoje způsoby za jeho způsoby. Our life for his life. Náš život za jeho život. Somebody say hallelujah. It's a continuous thing. Je to soustavná probíhající výměna. That's what it means to have a fellowship. To je obecenství. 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 Obecenství is obecenství exchange. Je, když si navzájem něco vyměňujete. Hallelujah. God breathe out. Bůh vydechne. You breathe in. A ty vdechneš. Is that the exchange? Je to výměna. Hallelujah. Hallelujah. And then you are what? Full a pak budeš grace. Plný milosti. Nežije už já. Nežiju už ale já, žije ale ve žije Ježíš. Ve mně Ježíš. Put your hand on your neighbor's shoulder. Dej ruku sousedovi and na rameno. Come on, bless them right now. A požehnej sousedovi a modli se hallelujah, za něj. Hallelujah, bless them. Požehnej sousedovi. That they might experience a mighty exchange. Aby zažili tu mocnou výměnu. Bacetes! Lazuales! Gadagama gadagamayos. Bremende ketosukot.
Ushaka. Magabogo shaka. Se kambondo koto si kamata. Lord, we come to the cross. The place of the exchange. To receive all from you. To give all to you, Jesus. By the power of your spirit. The glory of your presence. Bashikara Bamamori.